Prací gel a aviváž nejen pro miminka. To prádlo je tak jemňoučké a tak měkoučké, že naši malí miláčci budou spát jako v pavance. Já v tom peru veškeré dětské i ložní prádlo. Je to prací gel Baby Doll a aviváž Baby Doll. Jsou hodné na bílé i barevné prádlo. Jsou eko, takže chrání naše zdraví. Jsou bez dráždivých látek a parfémace je bez alergenů. Voní velmi jemně a něžně, krémově, něco jako tonka a mošus. Oba produkty jsou vhodné pro děti, pro miminka, pro alergiky, pro osoby s atopickým ekzémem, pro osoby se sklony k vyrážkám. Doporučuji pro praní spodního prádla ženám, které trpí na gynekologické záněty. Prací gel obsahuje šetrné tenzidy a enzymy, které si poradí s odolnými nečistotami a které zabraňují vyblednutí barev. A pro velmi silné atopiky má Dedra v nabídce tablety na praní, které jsou bez parfémace, a pH neutrál, který je také bez parfémace, neutralizuje pachy, používá se místo aviváže a hlavně odstraňuje zbytky pracích prostředků a vyrovnává pH prádla. Kdo nerad prací gely, má Dedra v nabídce také prací prášek pro miminka.